Dníkovi se startovním číslem 605 Dukla Praha může slavit, protože tohle to je dominantní vítězství v kategorii kadetů. Adam Bernát od prvního do třetího kola. Byl ty nejrychlejší závodníky na druhé a na třetí pozici. Nakonec se 609 Ondřej Horák je na druhé pozici. A kdo bude na třetím místě? Na třetím místě se 603 Jakub El Badry. Tak jak to v tuto chvíli můžeme vidět také pod cílovým prostorem, Adam Bernát 41.57, na druhém místě Ondřej Horák a na třetí pozici Jakub El Badry. Takhle to vypadá na vítězství v sérii Českého poháru, včetně mistrovství České republiky, a zároveň muž, který opět ovládl závod v kategorii Masters. Teď se 752 Pavel Linet, který jel výborně druhé a třetí kolo. Rozdíl mezi Ondrou Zeleným a Pavlem Linetem 11 vteřin a 7 desetin. Se startovními čísly dál dorážejí také závodníci kategorie kadetů a v tuto chvíli máme kompletní stupně vítězů v kategorii Masters. Libor Morgenstein na třetí pozici MS Bike Academy. 95 závodníků, kteří vystartovali právě teď do prvního z pěti kol. Tady závodníci, kteří projedou ještě takovou myšku, to znamená levo a pravo točivou zatáčku, a v tuto chvíli už máme závodníky při nájezdu do druhého okruhu. Se startovním číslem 205 můžeme vidět Oskara Linda ze Švédska, který táhne skupinu dalších 4 závodníků. Vidíme tam také barvy, které patří startovnímu číslu 207, a dánský závodník Oliver Solvoy. Vidíme tam ale Davida Šulce, Daniela Žvaka a Jana Sásku na třetím, čtvrtém a pátém místě. Lukas Hatz, závodník z Rakouska, na sedmé pozici, a další švédské barvy na osmém místě. Tohle to je skutečně mezinárodní startovní pole, které v tuto chvíli můžeme registrovat po první části dnešního pětikolového závodu. After the first lap of junior category, current leader Oskar Lind from Sweden, second place for Daniel Ryder, Oliver Sol, third position for David Schulz, fourth place Daniel Žvaka. Jsme na prvním a druhém místě, i když jsou tam skutečně minimální rozestupy mezi prvními 4 závodníky. Jana Sáska ztrácel první špedici 2 vteřiny, minimální rozestup, ale už by to z pohledu Jana Sásky chtělo docvaknout skupinku, která bude chtít urvat ještě větší nástup v další části dnešního závodu. Opět pod cílovým ohloukem každého z okruhu můžete vidět, jak startovní číslo, tak také běžný čas i hodnotou pozici tohoto závodníka, který konečně na závodu bude nejvyšším mužem na stupínku téhleté velké bombastické show, kterou vypsali junioři, a bude to závodník se startovním číslem 205, který se teď dostává na první pozici, 207 na druhém místě, a uvidíme také s 202 české barvy a v tuto chvíli Davida Šulce s minimální ztrátou 4 vteřin a 7 desetin Jana Sáska, který bojoval opravdu plných 5 kol, aby se dostal mezi trojici nakonec na výborném čtvrtém místě, ztráta 12 vteřin a 7 desetin. After the finish line of junior category, first position and position number one for starting number two. A v tuto chvíli už první kolo, jede se na 5 kol, tedy nesmírně napínavý a náročný závod pro kategorie ženy elite a do 23 let. Teď už ale další závodnice a velký balík závodnic, jak kategorie juniorek, tak také kategorie. A teď už také juniorky a kadetky na 4 a 2 okruhy. Takhle vypadá nabité startovní pole dalšího dílu českého poháru cross country horských kol Strabag Cup pro rok 2020. A v tuhle tu chvíli je potřebné, aby všechny závodnice byly v pořádku. Viděli jsme tam karambol i hned ze začátku. Důležité, aby se závodnice dostaly na vlastní nohy a hlavně
plné síle pokračovali dál, protože tohle to je moc nepříjemná situace u závodnic, které tuto chvíli musí bojovat jak s technickými, tak také fyzickými problémy. Pokud se podíváte, společně s námi je zhruba 80 metrů za startovní linii pro závodnice, které bohužel nerozjeli závod šťastným způsobem. Ženy už vidíme na protilehlé rovince, hlavně aby závodnice byly v pořádku třeba i do další části sezóny roku 2020. Zvládnout, ale ještě další čtyři okruhy a za malou chvíli uvidíme naprosté čelo tohoto závodu společně se závodnicí, která už dokázala na českém území vyhrát několik závodů českého poháru, a to třeba i hned dvakrát v Touškově. A ne teda z Praha, závodnice z Nizozemska, letos 29letá reprezentantka se startovním číslem 101. Uvidíme, jakým způsobem se jí podaří probojovat mezi nejlepšími závodnicemi. Právě v tuto chvíli vidíme tady ale se startovním číslem 104 také Jitku Čábelickou. V tuto chvíli i hned za Alessandrou Kellerovou, závodnicí ze Švýcarska se startovním číslem 112, kterou v tuto chvíli můžeme vidět s minimálním náskokem. Aneter Spra, letošní vítězka prvního českého poháru, na třetím místě Hale Banetová, závodnice ze Spojených států, na čtvrtém místě s minimálním rozestupem, a medailistka z mistrovství světa, a to jak v elitní kategorii, tak dříve také v kategorii juniorských a do 23 let, Ukrajinka Jana Belomoniová, o které byla řeč, se startovním číslem 103, aktuálně na páté pozici. Na dalších místech, na šestém místě, Laura Štigerová, závodnice reprezentující Rakousko, vidíme tam ale také německé, dánské barvy, stejně jako Estonka se startovním číslem 102. Anika Langvádová, závodnice, která patří mezi top elitu, nejenom mezi evropskými závodnicemi, ale skutečně na té světové úrovni, v tuto chvíli aktuálně na 8. místě. My se rozhodně také ještě dostaneme. Jana Čečinkarová na 14. a Tereza Sásková na 15. pozici. Pokud se podíváme na rozestupy, tak Jana Čečinkarová ztrácí 55 vteřin a 9 desetin, o 1,5 vteřinu víc, pak ztrácí Tereza Sásková na 15. místě. Tereza Tvarušková na 18. pozici. Mezi nimi vidíme ale Alessandru Kellerovou. First position for Alessandra Kellerová from Switzerland. First place, second place for Anna Tersper, the winner of Czech Cup in město Touškov 2020. Dvě závodnice, které ujeli z celkovému startovnímu poli. Teď už vidíme ale také se 103 Janu Belomoniovou, závodnici s těmi největšími zkušenostmi se startovním číslem a 109 také Heli Batenová. To je Američanka, která je za ní na prvnému místě, Cornelia Holandová na páté pozici, a nejlepší kadetka v tuto chvíli v cíli Simona Spěšná, MS Bike Academy Racing, 32 minut a 1 vteřina. Taková je hodnota času nejrychlejší kadetky. Závodnice prvním číslem 502. Teď dojíždí závodnice, která držela druhou pozici vlastně už od začátku. Eliška Hanáková, závodnice, která bude třetí v kategorii kadetek. A jsme kompletní po Simoně Spěšné a Elišce Hanákové je Anna Růžičková. Juniorku máme v cíli, the best in junior category, Mona Mitterwalner from Racing Team Heimin po 18. Další skvělá závodnice, Anika Langvádová, závodnice, která byla tak úspěšná za Českou republiku, jede dál se fantasticky, je aktuálně na páté pozici. Pokud končí, tak to platí právě teď pod startovním číslem 703, protože máme druhou závodnici juniorské kategorie, Matilda Šetinská, polisejku číslo 3. V dnešním závodě, kterou je se startovním číslem 702, Cornela Holendová z Rakouska. Bronze position, bronze medal and third place for Cornela Holland from Austria. Třetí dáma juniorské kategorie v cíli za hodinu, 4 minuty a 51 vteřin. Women and the first position and first place for Anna Terspra from Goose Factory Racing. Another victory in a Czech Cup. Po 2020 další vítězství pro se startovním číslem 112 Alessandra Kellerová.
from Switzerland, second place. After five flop of fourth part of Czech Cup, ztráta jedné minuty a v jednorovském výkonu teď můžeme vidět sestroj trojkou Janu Belomoniovou, závodnici, která má na svém kontě medaile z mistrovství světa a končí v tuto chvíli na třetí pozici s dalším minimálním rozestupem na druhé místo 25 vteřin po tom opravdu těžkém pětikolovém závodu. Se startovním číslem 117 Annika Langvad, mistryně světa z roku 2016, těsně pod stupni vítězů v celkovém hodnocení. Závodnice, která si... nejlepšími závodnicemi. Závodnice, která bere první místo mezi českými ženami. Jitka Čábelická, která se tady porovnávala s medailistkami z mistrovství světa, se závodnicemi, které mají zkušenosti z olympijských her. Ale zkušená už je ale také Jitka Čábelická, která skončí na pátém místě. Věříme v tomto velkém nabídku, který je skutečně hodně nabitý. A vypadá to minimálně v prvním kole. Velmi, velmi dobře, kteří teď jdou po spolu. Ondřej Cink, je tam ale také Dan Fenkarsten, je tam Simon Andreasen, závodník, který reprezentuje Dánsko a letos oslaví 23. narozeniny. Na čtvrtém místě je také Ital Kerschbaumer, závodník, který v tuto chvíli ztrácí 9 desetin. Georg Eger je na pátém místě se ztrátou 15 vteřin. Od 5. do 6. místa dalších 5 vteřin navrch Julian Schlepp, závodník z Německa, na 6. pozici. Hledáme ale také další české barvy. Mezitím můžeme vidět Martina Stoška a teď také Jana Vasla, závodníka se startovním číslem 10. S 12. projíždí další německý reprezentant. V tuto chvíli se dostáváme ale dalším závodníkům jednotlivých typických barev. Jan Štarnicl se startovním číslem 15 už nám také projel do dalšího kola. Honza Štarnicl, který zatím ztrácí 41 vteřin a 7 desetin. Dál se dostáváme ale k českým barvám a k reprezentantům, kteří v tuto chvíli budou tlačit tempo. Jaroslav Půlhavý ze 23. pozice, zatím s mírnou ztrátou, před ním jede Matěj Průdek. Dál budeme očekávat ale výsledky i závodníků, kteří jsou ve 4. a 5. desíce, protože dohromady máme 9. Třetí český pohár z mezinárodní účastí, kdo se nám objeví na prvních pozicích. Vidíme tam Itala na druhém místě, vidíme tam Dána na první pozici. Ondřej Cink v tuhle tu chvíli bude bojovat o třetí místo, protože my jedeme do cílové rovinky a tohle to bude ostrý souboj a ostrý spoj až do posledních desítek metrů se startovním číslem 6. Vyhrává Sebastian Finnegalsensen. Na druhém místě je v tuto chvíli jeho týmový parťák. Dva Dánové na prvním a druhém místě. A Ondřej Cink bude nastupný vítězů. Český reprezentant Ondřej Cink. Skvělá práce. A zasloužený potles pro závodníka, který bere třetí místo, se přásl italského konkurenta Gerarda Kirschbaumera na čtvrté pozici. Stupně vítězů, které se opravdu hodně, hodně počítají. Na prvních dvou místech Dánové a na třetím místě český reprezentant Ondřej Cink, kterého za pár chvil uvidíte společně s námi také na stupních vítězů. Prosím, vydržte v momentě, kdy dál budeme sledovat průjezdy jednotlivých závodníků. Pravděpodobně dnes umístila majitelka Express CZ Duchotým Kolín Tereza Farušková. Vyhrává a získá
závodnice kategorie do 23 let. Dostáváme se přímo na
poháru, který právě teď získává dres Strabag pro lídra kategorie muži elite. Po závode Touškově v Peci v rámci mistrovství České republiky a v Tadově. Stupně vítězů, které se teď podevírají nejlepším závodníkům
třetím nejlepším kadetem dnešního českého poháru se stal za Ilar CS Autor tým Jakub Elbatry. Druhé místo v dnešním závodě vybojoval za Jaroslav Kulavý Cycling tým Ondřej Horák. A za 41 minut a 57 vteřin se dnešním vítězem českého poháru stává bajker Dukly Praha Adam Pilda. Ti nejlepší kadeti, třetí Jakub Elbatry, druhý Ondřej Horák a vítěz Adam Bernal. Gratulujeme všem kadetům a následuje kategorie Master. Třetí místo kategorie Master dnes vybojoval Libor Morgenstein MS Bike Academy Electric. Závodní Master dnes druhé místo patří bikeru KL Sport Plus, kterým je Pavel Linec. Byl první místo bajkér 11 Black Easy Team Ondřej Zelený. Yeah.